Takže čus lidi, vítám vás u mého nového videa z série GTA 5 a dneska jsme tady za Franklina a jdeme dělat Franklinovu misi. Look, how about this, man? Calm down. It was funny at first, man. I made a mistake. Unfortunately, man, you failed. It was funny, all right? I apologize. I accept your apology. Okay? All right, so let's hug it out. You all right? I'm just fucking on edge, you know? Look, I love you, right? But Look, man. Lester said you had some information for us about Michael. Michael? Fuck Michael. I hope he's dead. Man, I know y'all two, man. Come on, man. You two had beef before. But what the fuck happened in North Yankton? Somebody pinched him, man. Who? My friend Ron met these Chinese assholes. They're from Yangshan in China. We had some problems. They mistakenly thought Michael was a human being and kidnapped him. Yeah, and now it looks like they're holding him somewhere in the city. Yes. Come on, bro. Well, go fuck yourself. You want that piece of shit, that's your fucking business, all right? He's dead to me, all right? And chances are, if and when I see him, he's gonna be dead to everyone else as well. Hey, come on, bro, don't do that. You're pushing your luck, pal. What was that? What? What was that? Nothing. Ah! Asshole! Everybody! Assholes! Okay. Voláme Lestrovi. Já ještě trošku zesílim. Hey, it's me. What did Trevor say? No, takhle. The irony isn't lost. I'm I told you. He ain't Mike Gila. Don't try to persuade me you're not lovers. He's laughing at you, you fucking idiot. You're making a mistake. It costs a lot of money to track you down. I record every favor I could in the Midwest. And then you kill several good men. Good day, huh? Good day. Good fucking day to you! Kill him! Trevor Phillips isn't coming. Whoa, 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 whoa! No, hey, hey! Hey! You idiot! Oh. Máme se přepnout za Franklina, ale... Schválně. Kudy. Tak. Tady. Dobře, dobře, dobře. Tak. Tady. Vím, že tady. Musíme jít zachránit Michaela. Ještě to pak jednou přepnu. Tady počkat, kde teď? Tak. Tady před náma, dobře. Přes most. Tady a přes most.
Tak jo, no. Vypadá to, že toto... Jo, by the way, lidi, chci se vám omluvit, že natáčím GTAčko a dneska měl být Fortnite. Ale stala se ta věc, že... Reddy neměl čas. A... Tady je Michael, jo, tady je Michael. Ještě, že jsem si ještě před videem nakoupil ty náboje. Jsme byli... ...net mrtví. Můžu to tady přelíst? Ok, nemůžem. Tak. Tak. Jedna hlavička. O můj bože. On spadl do toho přístroje. Tak. Jo, už slyším Michaela, už jsme blízko. Odpadl do toho přístroje. Ježiši, tady ta mise je super. By the way, já jsem se tady mega klámal. Jak jsem... já jsem se tady mega... můj bože! Tak, jeden, druhý. Já jsem se tady mega chlámal, když... O můj bože, ne! Nechci nic! Tak, já jsem se tady mega chlámal, jak Trevor zakopl. A rozbil si. Nebo spadl na držku. Ale jako zatím nám to docela jde, můžem zapnout caps lock. Takže úplně v pohodě. Mně se líb hraje za tady tu. Tak jeden. Halo, vylez. A jdu pomoct Michaelovi. Ok, no. Můžu mu nějak pomoct? Co mám teda dělat? Vůbec nechápu lidi, co mám dělat. Možná tady? Něco zmáčknout, nebo... Tady je lékárnička. Hej, ale Michael, já nevím, co to mám. Jako, co to mám? Já vím, že ti mám pomoct, ale... Já nevím, jak. Michael, já se za tebe nemůžu přepnout a vůbec nechápu, co se tady má dělat. Všechny týpky jsme vyzabíjeli. Jako, já už jako nevím, máme jít k nějakému přístroji a něco zmášknout, nebo... Když u tebe stojím, tak mi to nic neukazuje. Mně se zdá, že se do toho mělo střelit. Vůbec to nechápu. Ale když už tady nikdo není, tak... Mohlo by mi to něco... ukázat.
Vůbec netuším, kde by mohl být. Michael, sorry, ale jako... lidi, já se asi podívám na net, co se má dělat a hned jsem zpátky. Ok, lidi, jsem tu zpátky a zjistil jsem, že máme jít napřed a něco se stane. To bych chtělo přesnou trefu teď úplně, tyjo. Tak. Ta inteligence, když jsem mu tam vystřílel celý zásobník a nic. Ach jo. Chtělo by to nějakou zbraň? Franklin, ne. Tak. Střílíme si chvilku s pistolkou. Jo, pěkně si polež na páse. Osm nábojů máme. A dalších 30. Počkat, jaký máme náboje do čeho? Máme broku. Další náboje, tady to bych chtělo přebít. Oranžový nebo šedý? Oranžový. Dělej. Ježíši Maria, kde nejde to přejet ten... tam ta blbost. Teď bychom... O ne. Ach, spíš o jo. Ty hajzlíci za náma jedou s tou korvetou. Já si srandu, když jsem zabil řidiče. Ne, to byl spoluvězdec. Tak. Konečně. Se můžeme projet v tady tom autíčku. Docela rychlý. Jako... A pěkně vytuněný. Bylo, než jsme ho rozplákali. Ještě míle a půl, kam vůbec jedeme? Do Michaelovýho baráčku. By the way, lidi, chtěl jsem vám říct, že teď teda, příští týden ještě ne, ale vlastně dneska je neděle, že? Ono to, vlastně tady to video vyjde v neděli a těšte se, že pak ten další týden ještě ne, ale pak ten další týden, my máme prázdniny jarní, já nevím, kdo má prázdniny, všechno, ale my máme jarní prázdniny a tak budou streamy, minimálně jeden stream chci udělat. Já vím, že už, vy jste možná už na nějakým streamu byli, jenom z Fortniteka, jenomže strašně se sekal. A zrovna právě, že o tady tom, já to zkusím udělat tak, aby prostě nic nebylo připojený na Wi-Fi, jenom můj komp, aby se to prostě nesekalo. Takže tak no a musím tady nabourat do každé druhé, do každého druhého auta. A to tady není. Chtělo by to něco vytuněného, nejezdí tady něco? By the way, lidi, zrovna včera jsem jen tak prostě si zahrál GTA Online, ko? A prostě tam jsem našel vytuněnou káru jak v singlu, což je úplně jako drsný, jako že někdo, nějaký normální člověk s ní. Šel na ulici a bez zaparkování. Hey, sure.
look, man, before you go, what the fuck happened up there? I said, Trevor went crazy, tried to kill me, I got jumped by the Chinese. Man, before all that, I'm talking about the fade, Trev, this guy Brad, man. I know what you meant. Look, I made a judgment call. I don't know if it was the right one. I did what I thought I had to do. I had a young family, Franklin. I was running with a crew of crazy motherfuckers with nothing to lose. I saw an out. A future for me, for my family. I took it. You took it? Man, you burned every motherfucker you've ever known. It was that or die. Look, I know it sounds cold. I don't expect you to understand it. Not yet, but you will. When you got ties of your own. Look, you wake up one day, and your legs, they just give. You just can't run anymore. All right, man, look. You watch your back, all right? When Trevor finds out you're still alive, I don't know what the fuck he gonna do. Don't worry about Trevor. He's not gonna get near me. Hey, you watch your back. You hear me? Dog, it ain't me he coming for. We straight. It's you, dog. It's you. Just say. OK, tak to máme za sebou. Asi bude další cutscena. OK, no. Tak jo, no. Tak to máme za sebou a... Co bychom udělali jako další? Máme tady ten Epson program. Tady to, ale to vám nechám na další to, ale mohli bychom za Franklina nebo za Trevora. Půjdem za Trevora sem. Tady jsem už šel třikrát už mi to zmizelo, dvakrát jsem tam šel, dvakrát mi to zmizelo. Doufám, že se to nestane znovu. OK, lidi, tak to jsem nečekal. Děláš si srandu, Trevore. No. No jo, no. Prostě Trevor. No tak to vypadá, že budem se muset převlít. Jo, já jsem taky inteligent. Přepnout za někoho. Ne, já se přepnu za Trevora, který má Poldy, ale pak se nemůžu přepnout za nikoho jiného, protože Poldy nemá, protože mám Poldy, tak. Ach jo. Trevore, ty jsi teda třída. Málem zabiješ Michaela. A toto. Možná on si Trevor... teď nechci nic říkat, ale možná si Trevor myslel, že jako Michael je mrtvej a že toto, že to je nějaký někdo, kdo se jenom hraje na Michaela a Poldové po nás jdou. Tak si mezi tím dojedem na toto, kde to bylo. Někde tady to bylo, že tady asi. Jakože to je nějaký instruktor policie nebo tak něco, což jako on s FBI pracuje, ale jen tak s takovou tou blbou FBI. Další Poldové, já už na ně nemám nervy. Tak no. Nevím jak. Hele lidi, já mám posledních 5 minut, pak někam odjíždím. Takže jo, je to hodně natěsno, ale... Nevím, jestli, jako zkusím
když tak tam přijedu o 3 minuty později. Jako, já sice jedu třeba o 15:15, ale potřebuju se ještě nachystat, nemám nic nachystaného, takže tak a tady je Polda, takže to musíme vzít zkratkou a už nás Poldové nehonějí. Tak to je super, že jsem to vzal zkratkou a rozsekal jsem se. Jo, máme ten otazník po cestě, jestli to je teda... Jo. No. Tak. Teda. Já to asi nevyjedu, co? Jo, to auto má docela to. Tak. Jsem rád, že to vytáhlo, ale... Chtělo by to nějaký sporták, za náma je sporták, ale už se mi nechce vracet. Jsem línej. Hele, nová mise od Lestra na Michaela. Lester. OK. Tak to vypadá, že se to zas dá dokupy. Příští díl my ještě nekončíme, ale příští díl bychom mohli udělat to, že že bychom jeli, nebo ne, ale že bychom udělali to Escort Salmon a pak bychom mohli udělat tady to Elko od toho, od Franklina, protože to, anebo místo toho Elka bychom mohli udělat ten, ale zítra jako taky mám docela naplánovaný den, takže nevím, jestli budu mít čas uběhnout 5 mílí za Michaela. Díky. To se k Trevorovi hodí. A pokud jako už nestihneme toto, tak... Jo a ne. O ne. Kdo to, co? My máme u nějakých... OK. Stunt double, our favorite show. Mrs. Thornhill, snap! Watch the birdie! Pretend to throttle me. Yes, like you did on that poster you did. Yeah, okay, well, that would be my pleasure. like that, huh? Yeah? Maybe something like this? Or like that? Huh? You like that? That's enough, huh? You like that? Oh. What's his name? Cranley. Big star in the 80s. We love celebs. That's why we came to Tinseltown. Yes. Before we met you, we were trying to break in to Bruce Spade's house and steal his rubbish. The things these stars throw away. They're not like you or me. Mrs. Thornhill has the most unbelievable collection of celebrity underwear and bathroom products. Things they've actually used themselves. You guys have a great vacation, all right? I gotta go. We could do with some help. All this climbing over walls and rooting through bins, it's such a business. Nigel's got an arthritic knee. Yeah. What do you need? Just a few Vinewood souvenirs for my museum. Look at this map. I mean, a lot of these places have famous people living in them, and some that are just hanging about. Bring us some things. I'd be very thankful indeed. Americans are the most wonderful people in the world, aren't they? The best! Such fun! OK. Tak to vypadá, že to byla celá mise. 2minutový dialog.
smell ni kameru. A my je nemůžem zabít. Škoda. Asi s nima bude další mise. No a tady asi na tady tom místě bych to ukončil. Děkuju vám za sledování toto videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílení, odběr a u dalšího videa. Nazdar!